Zdarec boys, já jsem Das, trošku slousnutý a tady se mnou Adolf Rizzler, aka OG českého YouTube Steak. Adolf Rizzler. Konečně jsme se sešli po 2 letech. Proto Das jako netočil, protože jsme se nesešli, že o 2 roky. Tak. Kromě toho, že se vidíme tak 3krát jednou za 3 týdny. Styl. Tam to nejde začít. Ona se to rozjede. Tak, opět jsme se sešli v vědomostní soutěže, takže já mám docela handicap. Jenom trošku, hoď v klidu. Hele, a teď jsme to už spolu hráli, tuhle. Ano, opět to bude zapálivý tresty libový. Pro dnešek jsme vybrali Hot Nut Challenge. Je to vlastně tohleto, kde jsou nějaký pálivý, to nejsou fazolky, to jsou nějaký voříšky. Jsou arašidy, yes. Arašidy, pálivý arašidy. A je tady 5 úrovní, od easy peasy, jasně, to u mě nehrozí, až po WTF, což by mělo být s Karolínou Reaper. Úplně se mi do toho teda nechce, ale tak co bych pro tebe neudělal. Děkuji, jsi hodnej. Můžu vysvětlit pravidlo, Pokračuj. chceš vysvětlit, Ne, je to tvoje video, kámo. A ty jsi lepší řečník. Okay. A taky, to přijde. Máme tady otázky ze hry Tipni si, to znamená, jsou tady věci, které normální lidi prostě nemůžou vědět, ale jenom si tipujou a ten, kdo je blíž, tak si to bere jako správná odpověď. A rozhodli jsme se, že máme tady různý témata a pokud někdo 3krát prohraje, tak si dává oříšek. Jo, máme tady na to žetony a to je asi všechno, volá, nevím, co bych tomu řekl. No, a pojedeme úrovně, že jo, takže první hra, první a pak pojedeme další a další a další. Yes. Easy peasy, lemon squeezy. Akorát já mám takový další handicap, já to nemám čím zapít. Ty jsi vzal mlíko, ale mě to nenapadlo, ne, mám vodu. Tohle já jsem pořešil tobě, protože jsem mega hodnej na tebe. To je pro mě. Já mám jenom tady tohle To je mlíko. To je plnotučný. Acidofilní, to je antiblicí mlíko, jsi mi koupil. Aha, to je, vole. Já jsem myslel, že to je basic plnotučný mlíko prostě. Ne, to je acidofilní mlíko, je mlíko, který ti zabrňuje blití. Ale takový tip, co chci říct, pokud je vám blbě a chce se vám zvracet, třeba, že se užerete, tak právě si dejte acidofilní mlíko a nepoblijete se, protože to ti jako vypne blití, že jo. A to musí být hrozně drahý, vole. Ty acidofilní mlíka jsou drahý. Jsi koukal, hele, normální mlíko, 80 korun, tak já se ho teda beru. Ne, já jsem si fakt nevšiml, říkám červený mlíčko, plnotučný, beru jeden. No to je hodně plnotučný, to drží tvar skoro, ty vole. Tak děkuju. Budu smetanu, vole. Tě zachrání, to aspoň. Vyber si barvu. Tmavě modrá. Děkuju, že jsem se vybral. A já už jsem v manželství, já už jsem zvyklý na tohle, chápeš? No právě. Ať se necítíš blbě. Ano. Prý to je moc rozhodování, ne! Tak jo. Raz, dva, tři, teď. Jo. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Oh shit, tak vybíráš. Kolik druhů zvířat chovala pražská zoo v roce 1980? Doufám, že to není chyták, že už v té době existovala. Jo. Teďka 0. A jo, kurva. Já mám 8. 2100. Tolik zvířat tam ani není, ty. Nebo myslíš, že jo? Vůbec někdy v pražský zoo, když jsme tam byli spolu. Teď 8. No 8 druhů, ale že jo, a v té době. Žirafu, zebru, lva, sklípkana. Kokos, tolik zvířat ani není na světě. Kolik druhů, ne? Já jsem... OK, dobře, tak jsem to přehnal. Tak jsem si vyhrál. V uvedeném roce jsme mohli vidět zo 424 druhů živočichů. Já jsem do toho jako, já myslím, že tam mají hodně ptáků, víš? Že tam mají třeba, nevím, asi 500 druhů ptáků, tam asi nemají, tak Libovka, ale jakože já byl taky docela daleko. No, dost mnohem blíž než já, vole. A jestli v roce 2013 to bylo 645 druhů, takže teď by to bylo třeba 700. OK, no, tak já mám první Tyva, já nechci, vole. Jseš tomu blíž, ty lahůdce. Kolik osob se vystřídalo ve funkci pražského biskupa do doby, než bylo biskupství povýšeno na arcibiskupství? Co? Jako, chceš to znovu? Jako historicky, že to je třeba ze 13. století. Kolik osob bylo, když to bylo jenom biskupství, tak kolik se tam vystřídalo biskupů? Máš biskupa? Ve funkci pražského biskupa. No, protože tam máš biskupství, tam můžeš mít třeba 10 biskupů, ne? Podle mě ne, že biskupa máš vždycky jedno a v arcibiskupství máš zase jedno arcibiskupa. Tak já jenom vím, že biskupa nevím, když je na kuřici. Já vůbec, jsou hrozný otázky, já vůbec nevím. Máš? Můžem? Já mám 69. Libový číslo je. Tak... 12 je pohoda, víš co zase. To 69 je asi hodně. Já spolíhám na to, že byl mor, víš, takže... že to tam kosilo. Tak, biskupů měla Praha od roku 973, já neumím číst, do roku 1344 celkem 28. Dobrá věc, jsi zase blíž, vole, kurva! Tohle to budu vědět určitě. Kolik autobusů bylo evidováno v České republice k 31.12.2016? Kolik máš? Mám 2300. 3800. Ty kokos. To jsme blízko docela u sebe. OK, k uvedenému datu u nás jezdilo 20 097 autobusů.
tady máš žetony. Tyma, tak sport, tomu oba dva rozumíme, to je jasný. No, vypadáme jak největší sportovci. Na start Velké Pardubické step, kamu tak tohle slovo třeba vůbec neznám. Tedy. Step... Steeplechase. Oh shit, steeplechase, to se z Pardubic se poznáš. Nastoupilo v roce 1993 pouze 9 koní. Kolik z nich bylo kvalifikováno v cíli? Klasifikováno? Já jsem fakt stěnej, kámo, promiň. Dám tě napadu, bude to méně jak 9. To je žolovička. A teď jenom 74. Jak? Co se stalo? Kolik máš? Já mám 4. Já mám 3. Byl Jeden. to jeden kůň. Os! Ne. Jo, jsem blíž. Je to, kámo, je to 2-2, teďka další otázka rozhodne, kdo z nás si bude dávat. Kolik korun stál žáka 5. třídy měsíční kupon na pražskou městskou hromadnou dopravu v roce 75? Dobrý, no. Tak máme oba stejně, vole. Když to bude volit... Tak chceš změnit typ, nebo chceš nechat? Já ho chci nechat. Tak já ho změním. Aha, rodiči zaplatili se mu školákovi za kupon 35 korun a dospělý stál 80. To bylo hrozně drahý, ty vole. No počkej, to znamená, že já mám 3. a teďka žeru, že jo? Ano, pane. Černý není vždycky 5, vole. To je známkování ve škole, vole. Zatím to nepálí. Ale smrdí to jedovatě. Ty jo, ok, to by mě samotného zajímalo. Ve kterém roce u nás získal ochrannou známku dort zvaný Medovník? Fakt to vědět. No tak podle našich postav bychom to měli vědět oba. S přesností na den. 1923. 1952. Bylo to v roce 1997. Tak jsem blíž, takže si dáváš taky jedničku. Kolik let se může v zajetí dožít mlok skvrnitý? Kolik máš? 8. Já taky. Předtím jsi měl ty. Tak jo, tak ho změň ty. Dám o 1 míň. 7. OK, je to 50 let. Kurva, 50 letý mloci? Si ještě dívej o hůlce, už chodí chudák. What the fuck? Ty si bereš takže to. Mezi lety 1860 a 1874 u nás vycházel Riegerův slovník naučný. Kolik mělo úplné dílo svazků? Svazků? Ano, pane. Aha, 56, já mám 18. OK. Tak to mě zajímá. Podle mě to bude mít to ranec, jakože, ale nevím. Tato významná encyklopedie měla 11 svazků. Jsem blíž. Takže máš druhý už. No, už se to začíná hezky rozjíždět v můj prospěch, tak se mi to líbí. Kolik procent obyvatel Zlínského kraje se na území tohoto kraje i narodilo? Já se musím víc schovávat, protože já vždycky vidím... 71. 86. 53. Jsem blíž. Dávaj si úroveň číslo 2. No, to se mi nelíbí, já jsem doufal, že konečně dostane nějaký parádní trest. Pojď sem. A ne, ty vole, to trochu už štípe, ale je to pohodička, ty vole. Kámo, 4 je Trinidad Scorpion. Tyva, kde tam je ten skok, že z téhle moči, což je nějaká domácí uzená paprika ze Slovenska, to skočí, ty vole, to skočí na Maruku, ty vole. Kolik okresů se v roce 2016 nacházelo ve Středočeském kraji? Jelikož tam žiju, tak bych to mohl vědět. Když jsem Středočeský kraj, no, vy nejste Královéhradecký. Ne. Kámo. Ne, myslíš, že na hovno? No, jelikož je v Česku asi 80 okresů a ty napsal z 32, tak si to máš blbě. Středočeský je jeden z největších? Ne. No, ale asi není, vole, třetina republiky. Kolik? Tento kraj má nejvíce okresů v celé České republice. Celkem 12. Tak to jsem o jednu, tak to, dobrý. To jakože cením, no. No, protože Pardubický má, myslím, jenom 4, že jo, nebo 5. Pardubicko, Svitavy, Chrudimsko. Neměl moc kámoška jako dítě, Neměl. Já jsem bydlel v lese, já jsem neměl kamarády. Jakou maximální rychlost vyvine hlemýšť zahradní, odpovězte v centimetrech za hodinu. Přemýšlím, on je fakt pomalej, ale. No podle mě nepráská úplně rychle, no. No, kolik máš? Mám 2. Já mám 12. Ale, jo, lepší pleka v hlavě, ty vole. OK, není to žádný rychlík, ale je schopen překonat 600 cm za hodinu. Takže on... Přes půl metru? Ne, to je 5 metrů. On dá 5 metrů za hodinu. Cože u nás setinu světelného roku. Kolik let bylo Karlu IV., když naposled viděl svou matku Elišku Přemyslovou? Já mám 9. Já mám 32. Tolika se ani nedožil, ne? Ne, to dožil. A on na těch bankovkách a všude, vole, s tím knírem a s těma vousami, mu bylo 11. Bylo mu pouhých 7 let. To prdele. Já si pamatuju, protože on byl pak někde v zajetí, tyjo, a vychovávali ho někde random mimo republiku. O kolik Petrů je u nás více než Pavlů? Máme na mysli křestní jména, která se u nás vyskytovala v roce 2017. O kolik Petrů je v České republice více než Pavlů? Tyhle dva nám teď dělají prezidenta. Kolik máš? 574. 7231. To je dost Petrů jináč. 71 137. Kolik tady je kurva těch Petrů?
Jíš třetí už. Já se divím, že umím psát, ty vole, když mám takovýhle vědomosti, to je hrozný. Každopádně pokud vás baví tyhle ty challenge, anebo prostě společný videjka, tak tady určitě dejte like a dejte do komentářů, co bychom třeba společně měli natočit příště. Čau. A chystáme docela zajímavý projekt, tak nám můžete napsat do komentářů, co si myslíte, že to je. Pálí, trojka, už je to rozdíl. Jakože štípe trošku už, no. To jsi na řadě. Fakt, teď mám číst to. Ne, teď jsem teď čet Karla IV. Nebo teda... Já měl Pavly. A jo, skurvený Pavlové a Petrové, debilové. Když si vezme, že to neuhří, já mám asi mrtvice. Třetí nejčastější je Petra, tak třetí nejčastější kluci, co se na to dívají, budou taky Petrové. A teďka z těch 7-8 tisíc odběratelů, co máš, tak třeba 3 000 budou jenom Leonardi. A nebo Pavlové, který právě nesnášejí ty Petry, že jo? A opět čuráci. Kolikrát absolvoval hlavní závod Velké Pardubické v sedle různých koní žokej Václav Chaloupka? Mě mega tečou sliny, kam, já už ani nemůžu číst, jo. Podle mě to je zase nějaký kmeťo, který to tu jel ty vole 50krát a já dám třeba 3, víš. Jo, takhle, tak dej 3. Ne. Ne, dám třeba... No, kolik máš? 24. 28. Tak teď jsem zvědavý, jak to bude, protože jsme blízko podle mě. Jestli začal v 18, já skončil třeba v 45, že jo? K závodu nastoupil celkem v 17 případech. Aha, no tak máme. Takže se konečně nějaký zobnu. No, asi si zobnu za chvilku. Je. V roce 2016 bylo v Česku dokončeno 27 000 nových bytů. Odhadněte, jaká byla jejich průměrná obytná plocha. Kámo, nemám na to, abych si koupil garáž v Ústí, jak mám tohle vědět. Kolik? 63. 69. Zase jo. To ví. 72? Jo. A ty jsi měl jenom ten první zatím. Jo, já jsem měl jenom jeden. Jsi tak chytrý, kámo. Oh shit, tak tohle nebudeš vědět ani hovno, protože jestli jo, kámo, tak už tě podezírám. Které dvojčíslí měl na prvním číselném místě SPZ svého velorexu Dalibor Vrána v podání Josefa Abrahama ve filmu Vrchní prchní. 46. 24. Jde o číslo 51. OK, tak si dávám dvojku. Pardon, jsem ti skřížil cestu, že? Konečně ochutnám další pálivou fazolku. Jo, je to taková uzená paprika, ale už pálí. Kolik kilogramů váží žerť u závodní spirecké činky v soutěži mužů? Já jenom vím, že Kubaňzo říká vždycky jako, že 40 plus 40 je 100. To je hlava, ty s ním jsem si to ale ta není spiračská. Kolik máš? 30 kg. Taky 30. Tak kolik váží? 20 kg, tak fakt 20. Já říkal, vydrž úplně. 20 kg to je, Láďo. Ano, Takže Kubaňzo měl pravdu. A já tím pádem pravdu neměl a mám další žeton, paráda. Odhadněte v kilometrech délku naší hranice s Rakouskem a Německem dohromady. S Rakouskem a Německem dohromady? Ano. Kolik máš? Já dal 270. Aha, 1111. To ani není obvod mé republiky, nebo jak... Já nevím. To zjistíme, až to otočíš. Okay. Obě hranice měří dohromady 1276 km. Tak to jsem se myslel jenom o 160 kg. A já o 1000. A Láďo, nechci říkat, máš třetí žeton, to znamená, že si bereš 4. 4 bude, to je Škorpion Muruga, to nebude bolet. No čo, nic, viď, snídám a dávám si to za čůro, ty Vždycky vezme to. Procházka dává do očí a za předkošku. Pálí? Trochu. Mladý nějaký do 10. To je 13. Kurva. Já jsem ti třeba 7-8, no. Aha, tak to nechci. dost. Tak to mě zajímá ta černá, vole. Kolikrát by si svojí rozlohou vešlo Lichtenštejnsko do rozlohy České republiky? Já typu 6krát. 13krát. Aha, 493krát. Co? Lichtenštejnsko má rozlohu 160 km čtverečních. Kašmoulí vesnice? Jo, no. To je tak centrum Prahy. Tak počkej, tak kde zase, že to ne, dobrá, já jsem doufal, že na to zapomenu. Je určitě, že čím víc to pálí, mě se čím hůř přemýšlí. Se tím, jak bych chtěl slintavku, ty vole. Utratíme pak. Já si už tady nastartovanou injekci, ty jo. Jak si myslíš, že budeme utrácet injekcí, vole? Před autem o prátku, ty vole. Tady rozběhlo vozeč, ty vole. Co si myslíš, vole? Povláčím Pardubicema trošku. Jak čemu se tlemíš, vole. Chcípeš? Co? Já nevím. Nečekali začít číst, vole. Typněte rok, kdy měla v Pražském národním divadle premiéru Dvořákova opera Čerta Káča. Jak vínko. Kolik? 1929. 1839. To je dost. 1899. 1:1.
že by se to konečně obrátilo v můj prospěch. Kolik miligramů vitamínu C obsahuje 100 gramů jahod? Kolik máš? Ahle pádíčku. 17. 61. Jej. Jsi blíž, ty vole. Ty kráso. Takže je to 2-1 teďka. Konečně jsem mi otevřel smartboxovku, teď už to pojede. No, aby ses nalagnul. Tak. Jo, tak koukej. Ve kterém roce začaly po pražském Karlově mostě jezdit elektrické tramvaje? No, kolik máš? Nikdy. 1911. Tak jestli máš nikdy, tak jsem asi vyhrál. Ne, to nevíš. To nebude chytat. Tam nejezdí tramvaje, ne? Hele, tady je vyložený napsaný ti, co typovali, že nikdy se mýlí. Bylo to v roce 1905. Asi je to dost častý. Tak je to 2-2, kámo. Já jsem docela redneck, víš co? Když teď nedáš, tak si dáváš 5 a končíme video. Kolik hektarů Královéhradeckého kraje bylo roku 2016 zalesněno? Já vím, že teď jsem se projevil jako křovák, víš A vyloženě hektary, nechtějí procenta, chtějí kolik hektarů. Kolik vzal? 333. Jo, aha, 8000. Těbe, tyhle tolik hektarů nemá, ne? Nebo jo? 725 hektarů. Tak to jsem asi kapárek blíže. Dobrou chuť, pane. Já do trojku, jo? Ano. Já už jsem myslel, že už končíme, že si tady hodím černošku a budu dobrý. OK. OK, let's go. Trojka už pálí. Tak počkej 4, jestli se jí ještě dočkáš. Jelikož by stačí jedna špatná a dáváš si 5, tak si myslím, že už si ji snad nedočkám. Já jsem celý zesranej z toho tvýho skurvenýho mlíka. Tak jdem dál, vole. Tak ty karty, vole, jsou úplně špinavý, vole. Je. Protože všude mlíko, já nevím, my jsme hráli zádu takovou hru. No nic. Hele, bavili jsme se o tím, kolik stála lítačka v roce 71, tak tady mám návaznou otázku na to, jaká byla průměrná měsíční mzda v roce 1971. Kolik máš? Mám 1100 korun československých. 869. To je dost konkrétní jináč, jakoby. No tak. Průměrný Čechoslovák si vydělal za měsíc 1946. Ty vole, kámo, já tě ještě doženu. Jdeme sport, to je tvoje silná stránka. Jo, a ty zase vyvoláš Kubu Enžla a budeš vědět přesně, ale to není fér. Kolik let uplynulo od zisku posledního titulu fotbalové Sparty předtím, než ho získala v sezóně 83? Kolik máš? 9 let? 17 let. Ty kokos. Myslíš, že až takhle dlouho? 17 let? To si děláš Jo, a to znamená jenom jedno, dámy a pánové, Láďa má 3. žeton a bere si 5. Pálivus 2 200 000, což je nejpálivější věc na světě. Teď už ne, kamaráde, teď už je pálivější paprička. Jo? Ale vždycky zapomenu, jak se jmenuje, vole. Nevadí. Paprix možná. Chutná to nějak. Jak dědu v palec. Pocity? Všechno exploduje, kamaráde, všechno hoří, vole, Mordor, Hadr, vole. Je to fakt tak pálivý. Jde to kotalo, a to se to teprve rozjíždí. Ty má úplně koláče, huku. I like it. Ty mi se zase úplně motá řepa, kámo. Ty nemáte někdo kapesník, kámo, těžce jsem se vysvrkal. Ne. Děkuju. Do prdele. Na některých z nich ještě hnědka. Ty vole, to jsem od toho ani nečekal třeba. Fakt tak tolik, jo? Jo. Si počím tu tvoji aktivy ještě, ty vole. Ty nebyla. Chceš nalejt? Jo, ano. Máš tady něco, do čeho to bude? Jo, tady něco. Ty vole, to je hmota, jak ten slist. Jak jsme měli jako děcka na hraní. Láďu to docela pěkně zničil teda. Trošku pláčeš. A to teď už je to dobrý, ty vole. Předtím jsem jako fakt myslel, že ty mi spadnou pojistky. Jelikož už ani nemůžu pořádně mluvit, tak asi je často ukončit. Já ti děkuju. Byl to zajímavý zápas, tyjo. Byl jsme silným oponentem. Prohrál jsem jako vždy, tak... Nevadí. Ale... Dám ti šanci v příští videu. Yes, teď jsem se chtěl zeptat, jestli mi dá šanci. Abys prohrál znova. To sníst nějaký zajímavý věci. Jo no. Vám všem děkuju, že jste, jestli jste to dokoukali až sem, tyjo. Jestli jste si užili tohle moje trpení. Budu moc rád za ten lajčík, odběr a za tohle všechno, o čem jsme mluvili. Těšte se na další videa. Čus. Mějte se hezky, čau.